No, tož. Tož, hoši, držím palce, aspoň vám. Já se zkusím nedogrcať. Tak jeden se to užijí. Já se někde nevyseká, to je celé, no. To je zdravý hlavně, přesně. Pokud možno bez defektu. Jo, jo. No. Poslednýkrát vidím tepy vo vytrvalosti. Niekto tam ostal vysieť. Kdo? Už jedu jako, ale trošku jsem zaspal start, jsem nečekal, že tam pojedou hnedka. Ale si dúfam v skupině. Jo, jo, jo. Dobre, lebo jeden ostal v pene. A jo tak, aha. Pierko, Pierko, Fedr. Pierko, děka bohu. Taký duch, ty vole. A ty si dávky. No, tak. Každopádně Pierko, až za to značko ideálně, až keď to vystrelí na 8%. A aero, až keď sa bude prechádzať kombánerom do zjazdu. A ja sa skúsim nerozprávať, hej, tento pretek. Jo. Je to odpavčen od sebe. Soustřice na sebe. Tak já nevím, mám si tam dát ducha před tím kopcem a stoupit? Nie. Je to jedno. Míň ho teraz. Nemá to význam. Ale možná draft za duchem nefunguje, ne? Nie. Ale nemal by. Lebo neexistuješ tedy. Ty, co jedou za duchem, tak by neměli mít draft. Jo, takhle. Ak idete dvaja a ten pred tebou, a ty si mu v háku a ten pred tebou dá ducha, tak vtedy by si nemal mať draft. Ale keď ste v balíku pokope, tak že nefunguje to ako burrito, že keď si v balíku a niekto tam dá burrito, tak vtedy za ním nikto. Kurva, trošku by mohli ísť pomalšie. Na jakým kilometr začíná ten kopec? Ty vole, no. 5 dačo? Tak 6, 7, 6, no. Já myslím, Karle, to musíš dát na spaměť, ne? To bude prostě. Oh, tak jen, tak mě to zajímá. Dobre, bacha. Kruháč, pravotočka, cez ten moc 2%. Může se to natiahnuť. Jsem koukal, jsem dal ten lex snapper na 720, no, 40 sekund. To nevím, jestli se mi povedali. Jo, tady se to natáhne, se zahne doprava a pak bacha, no, vidět se to. A tady jsi někde nastoupil při tom tréninku a ujel do cíle, ne? Ne, to byl závod, to byl ten mistrák a pak mě diskvalifikovali, že? Pak to byl jediný závod, kde jsem porušil jim. Jo, to byl poslední závod. Já jim tady říkám, že to byl v tréninku, ty. Ne, to byl tenhle závod. Pak jsem blbej. Ale to jsem měl jako nohy, no. Ale to se já srovnám, tak nejezdím moc. Já právě myslím, že jsem odpalil v tréninku. Ne. Tak blbej bych nebyl.
Jo, takže to byl ten první závod nějaký a pak už sama se nejel, viď? Hele, ne, byl to první závod, myslím, nebo třetí závod a pak už sama se nejel. Hoši, dost se na špici. Jsem tam dal duchá chvíli. Pred zo špice. Ale natahuje se to, ale vpědu asi. Stále v háku, stále v háku. Úniky jsou sebevražda. Ak někdo pôjde, jebte na nich. Až po treťom kopci. Bacha. A je tak rozdiel medzi prvým a druhým jeden bod. Takže sa nevzrušujme. Dobre, jeden odpadol, nebudem posledný. Jeden neodštartoval, tak som predposledný. Nezabudnite piť. Chalani, mimo, pred zo špice. Aj keď vládzete, jebte na to. Dvaja ste boli napravu, bez draftu. Vidím to taky. To tam zbytočné. Aj keby začali teda všetci šprintovať, tak ich chytíme ako nič. Takže se nabízí strategie nejet to teď úplně na full gas. Aby si mal stále někoho před sebou. Ideálně tu strmou část při té značce, aby byl někdo před tebou. Myslím si, že 8-0 by malo stačit, ale sledujte si, či se prepadáváte balíkom alebo postupujete. Ale nebuďte vzadu začátek segmentu. Dobre, držte se. Ja pomaly prechádzam dopredu. Točte do zjazdu. Já mám pierko, nechávám. Dýchajte. Krátký kick, ak ste v druhej skupine, nepanikárte. Krátký kick. Ona, žádná druhá skupina není.
On sa to zjde. Ideálne šetrite pierko. Ak nemáte, skúste ho získať. Za chvíľku ďalší power-up. Poďte aj to, je to do finišu zhruba 3 minúty. Poďte aj to. Keby náhodou niekto mal gule na konci útočiť. Oh, shit. Shit. Píte, píte, dýchajte, ventilátor, jak máte. Alebo utrite sa. Píča. Bacha na zrýchlenia. Je niekto v dvojke? Asi nie, dobre. Ale tam tu. Dobre, dobre, ale neťahaj. To sa zíde. Nebuďte na špici, ak aj traja pôjdu do úniku, nechajte ich. Tam pierko. Tak šetriť. Je na 160. A potrebuje za sebou ducha, teda. Míň ho. A sa mi informáty volá. Šejsi jedna zi. Poš, easy, easy. Psychologická vojna. No, je potřeba si pomoct. Tak to jenom jde. Kdo tam zmiznul teď? To je jedno, to nech bude míňať energiu. Inak Švédi šli všetci a úplne šupy do kopca. Takže hádam ich to vytresta. Pierko, pierko, myslíte na pierko? Tova, tak poď, poď, modli sa ruleta. Ty vole. Já mám po všetky za sebou ducha. Já taky. Ty vole. Oni čítujou, ty vole. Hoši, ja viem, že to, viem, že to je ťažké, ale musíte ísť do toho kopca. Ideálne byť vpredu. Ja budem vpredu. Ideálne sa držte, alebo skúste držať môjho kolesa. Ja už som to s duchem, ja, takže... Ja viem len... Ako ja viem, že to vyjdete, ale... Ale ja som zaspal a bolelo to. Aha. To bolo fakt mej dalečátku, no. Musíte byť predu. Hlavne pri tej značke. Druhý do útoku. Aj tak je to moc skoro. Ak budú dvaja v útoku, tak dopadnú ako ja na rekone teraz s Jonasom.
že mal som 27 sekúnd a v kopci ma predbehol. Ten balík tam nalítne strašne rýchle. Jasné. Belgičan a Brit sú vpredu. Nech idú. Tam sa bavíme o dvoch bodoch. Radšej mať 5-6 v top 20, ako sa jebať do úniku. Jelane, ale ta prestiž. No tak. Ten pocit. Kdo říkal, že jede na vítězství? Dobré. Stěhuju jich. Zrychluje se. Nie na špicu. Easy vpredu. 4 sekundy majú, to nedajú. V kopci ten balík bude mať takú rýchlosť, že budú mať šťastie, ak sa uchytia. Je už je máme tady na mostě. Nebuďte vzadu. Za nami 14 sekúnd u 8. Je nás 57 plus 2 vpredu. Dýchajte, pite vodu. Hlavne, že som si gel nedal, kokot. Sedem sekúnd majú, nevadí, to je kokotina. Keby bolo treba sťahovať, tak idem, ale to má čas. Teraz pôjdeme krátky zjazd, tam ich chytíme. Idem sa odviesť. Musel som ísť s ním, lebo by boli traja, tak by to bolo tiež ťažké. Dúfam, že sa odpálili. Čtyři sekundy, máme ich. Uf.
Dobre, pomaly dopredu. Ideálne nie špicu, stále pred sebou niekoho. Do zjazdu. Pierko. Kick. Nie na špic. Ak ste v druhej easy, to dolepíte. A no, tak já se to zkusím nechat do cíle, jo? Ak vydržíš, tak šetři. Já mám 4 duchy za sebou. Tak teď. Dobrý, Pěrka. Mega. Ducha. Zase ducha. Tak dúfaj, ještě posledné. Nevím, co to je, Pírko. Keby to mám, já už tu nejsem. A to je bylo na druhé skupině, ale sjelo se to. Je na 51. Každopádně. Bacha na úniky. Hlavně za kopcom. Za kopcom se to možno bude drillovat. Teraz nech kľudne někdo jde, ale to bude mať ťažké. Je tam někdo od nás? Nevidím dobře.
A ne, tak je Španěl. Petazi. Čekaj, jdem provokovat. Budem ľutovať. Vlado Boha. Vajn. Pivo. Mají nějak moc energie, či ten poslední kopec to bude asi full gas. A pak je zatím. To se je vzduch. Ako jsem vám povedal. Právě vpredu. Že jsme tu všetci. Ideálne Švedov poraziť, no. Každý je oddychnutý. Ustúpte zo špice, dvaja ste tam. Iba kúsok. Stále fyzicky je niekoho pred sebou. Osem kilometrov. To nejnižší vaty na kilo ze všech závodů. Tak šetri. Tak jaký krátký ten kopec a na aerobické. Pitě. Hluboké nádychy. Kokody, já jsem se ještě nedostal z tempa dole. Pôjdu nejaké väčšie útoky, idem s nimi. Tak si sa nastriedí. No, záleží, no. Ak by to bolo také väčšie, tak to doťahujem. Lebo ja to nevydýcham. Ale dokým sa držíš, tak lepší byť vepředu, než pak to... Aby tě přijel celý balík zase, víš? Dobré, dobré. To myslím. Rozkaz šefe. Zajímá, pak se propadneš dozadu, víš? Ten raně, jestli dva, tři body jdou. To neposere tři body, přesně, jak to říkáš. Dobré, dobré. Ta druhá skupina nás asi chytí, ale budú vybití. To
je na špicu. Poslední kopec a půjde. Kaj zjazd. Tak to nešlo, nebo co? Ne. Já tam byl to. Já byl svoje maximum oba dva. Já jsem se ulíbal. Dobre, jde druhý do útoku. Radím, nemáš hak. Já to vidím, to vidím. Sekund. Nevadí, oni nebudú mať v tom kopci. A myslíš nějak půl minuty na ten kopec, nevím. Rádi, mne choď 5-0. Zbytočne. Zbytočne. A jsem čuměl dozadu. Borec trochu přišlápne, vole, má tam 5-0, to je borec. O malá místo, když se nekouká. 6 sekund stále. To nedají v tempe. Proti 3. Osem sekund. Duch, vpredu. A jemu to vypadává, to ne? Hej. Pomaly dopredu. Už dopredu. Do zjazdu. Mám pierko. Musím to riskuť. Pierko na rovine nepomôže.
ještě prvý. Kolik jsme prvý? Jsem tam. Nevadí. Já ne. Takže třetí jsem tam byl, ty vole. Musím se pochválit. Aero. Jsem tam. No. Dva kilometre. Tři minuty. Duch. Pice! Zkusím útok. Ještě brzo, ne? Tak pojďme ve dvou. Pojďme ve dvou, já mám taky. Oni nás ožerují, je tu 42. Nie, já jsem ho minul. Já dám all out sprint. Dávám preč mikrofon. Chytám ducha a zkusím to? Ne, jdeme rychlo. Jsou dobrý. 11. Kolik je? 8.